Víš určitě, že to chceš udělat? Dlouho jsem o tom přemýšlel. Jsem rozhodnutý. Ale přijdeš o všechno? Nebo všechno získám. Myslím, že bys to neměl dělat. Dík. S tebou se tak budu radit o hypotéce. Dovol. Řekl jsem ti svůj názor jenom. Proč se rozčíluješ? Říkám jenom svůj názor. Protože mě vždycky odsoudíš jako malýho kluka. No tak promiň, že chci, aby si měl to nejlepší. Děkuju. Prosím. Jen tak mimochodem, stejně si myslím, že za všechno může ta tvoje ženská. Nejdřív dovolená, potom zámek. Ale já si stejně myslím, že ti jednou sežere zaživa. Jdi do prdele. Co? Jdi do prdele. Ty jsi tou ženskou fakt posedlej. Připravený? Připravený. Co ten tvůj doktor? Jak to vypadá? Prdeli. Játra v prdeli, srdce v prdeli a cholesterol v prdeli. Hlavu vzhůru. Kdyby ses na líp stravoval, byl by si zdravý jako dřív. Co tím chceš říct? Jako že moc žeru? Já žeru úplně normálně. Akorát musím žrát tlustý, abych se ubalil ty nervy. A už jsme zase u toho. Proč máš ty nervy? No jen se na ně podívej, jak se k tobě chová. Jak se chová? Obcuj se mnou, obcuj se. Počkej, můžeš mi říct jediný důvod, jediný příklad, kdy se chová jako třeba kráva? Lízej mě. Upřímně řečeno, tahle ženská není pro tebe. Máš malý péro! Teď seš chytrej, celý život starý mládenec. Ale radši starý mládenec, než blbec. Víš co? Víš co, jdi do prdele, nejsi o nic lepší než ona. Ale mě aspoň nemusíš kupovat starý baráky, hypotéky, já nevím co ještě. To bych nic nedal, protože by se celý prochlastal. Ale no, uber, jo? Víš co, jdi do prdele, moje žena je ti úplně uprdele, tak jdi do prdele. Počkej, kde je? Uprdele. Kde je? Prdele. Je jako jasný, že za to můžeš ty. Ne, ta tvoje hypotéka za to může. Na hypotéku se vysrch, žádná hypotéka nemůže. Ahu! Ta potvora po mně hodila bramboru. Ta mrcha po mně hodila bramboru! To je brambora mojí ženy. Ty jsi fakt fetišista. Ne, já jsem futurista. Večer jsi mi měl oloupat. Ty jsi z ní úplně hotovej. Patříme prostě k sobě, chápeš to? Stáli jsme spolu před oltářem, máme stejný příjmení. Jan Orákula, Kateřina Orákulová, slyšíš to? Den? Tak dobře, miláčku. Tu hypotéku si teda vezmeme.